Ahoj, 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 zdraví vás Minecraftáku dalšího serveru. A tenhle server se jmenuje M1P Minecraft server. Odkaz tradičně v popisu videa. Teď jsem tady chvilku, jenom jsem se tady lehce prošel. Tenhle ten server není jenom pro originálky, můžete mít i VARS verzi. Na webu jsou nějaký pravidla, a který je dobrý si to asi přečíst. Tenhle ten server je build, není tady PvPčko, respektive myslím, že tady PvPčko je zaplý, ale není povolený až na nějaký výjimky. A co je docela dobrý, co se mi líbí, takže si tady můžete nějaký suroviny dostanete zdarmo. Tady je třeba tohle dřevo, já tady kliknu, klik a bum, mám dřevo. Clay, klik. A mám clay, písek, klik, a mám písek. Takže proto je to build server, což teda znamená, že je to spíš o stavění a že tady dostáváte teda takovýhle nějaký suroviny. Nevím, jestli jsou tady ještě někde nějaký další. Ještě jsem se tady s nikým nebavil, nějak mě nepostřehli, že tady jsem, nebo vůbec netuší o co jde. Ale tak zkusíme napsat, napíšeme ahoj, ahoj, napíšeme ahoj prostě. A uvidíme, jestli se něco stane, nebo nestane. Tak, tady to je nějaký, tady je spawn, tohle ten kostel. A tohle je asi nějaký, jakoby hlavní město. Když chcete pozemek, tak máte napsat nějakému adminovi, nevím, jak poznám adminy, napíšu wu. Je tady 6 lidí, mají 20 slotů, ale kdo je kdo, netuším. A co jsem tady zatím zjistil, tak tady je portál, který vás dovede do portálové místnosti. Tady je nějaký jedno město, tady je nějaký druhý město. Tak tady třeba půjdeme do New Vegas. Bim! Dodržují pravidla napsané na webu. Vítejte v New Vegas. Parcely vám přidělí admin nebo starosta. Takže, no, proč se sekáš? Ale jinak, co takhle jsem tady zatím chodím, tak zdá se, že všechno jim šlepe v pohodě, mají tady různý pluginy, takový ty užitečný, jako to je to nějaký teda rozbořený, těžko říct, jestli je to schválně nebo ne, ale jinak jako to město jinak vypadá, mají tady nějakou horskou dráhu, viděl jsem nějaký metro a takovýhle věci, jinak bych řekl, že to tady, že to je v pohodě, bez lagů a ty pluginy, jo, všechny takový ty užiteční, jako třeba rezidence, že si můžete, když dostanete pozemek, tak si ho můžete zamknout a nikdo jiný vám tam nic neudělá. Že jsme se koukali na Eiffelovku. Uí, tma, tma, tma. Lepší, lepší světlo. Ještě někam vejš? Co? Vejš, vejš, vejš? Ještě se dá dostat vejš, že bychom se rozhlédli? Tady ne. A co třeba tady? Taky ne. A tady? Taky ne. OK, víš, už to nejde. Škoda. Tak počkej, kde je město? Támhle tím směrem. Mají tady Tesco, jestli to vidím dobře. Ano, Tesco. Takže je to takový zajímavý, zdá se, že v pohodě, nevím, nedokážu to. Jak se dostanu tady zpátky? Kde jsou ty schody? Tady někde. Jo. Hop. Hop. Lez dolů. Uí. Tak počkej, vrátím se na spawn. Spawn. Bum. A ještě se kouknu toho druhého města. Jak tady ty kluci zase, že se spolu povídají, na mě teda nikdo nezareagoval. Tak předpokládám, že aspoň jeden z nich byl ten, co mi psal. Hele, tady je nějaký Mylan. The best. Ahoj kluci, ahoj, ahoj, mávám vám, ahoj, ahoj. Ne, nic, ne, co? Tak se koukneme po jejich městě, no. Radnice města, kasíno, nadzemní metro. Ahoj Majelane, jak se máš? Máš pěkný brnění, diamantový. Tak se koukneme do kasína. Mají tady ulici parádní s kytičkama. Hele. Lukáš 12. Ahoj, ahoj, ty máš horší brnění než Majlan. Víš o tom? Majlan má hezčí. Ale tamhle to nemá vůbec žádný, takže v pohodě. Jsi v pohodě, hele, kámo. Aspoň máš nějaký. Tamhle ten borec bude mít růžový barák. Já, čau, Járo, jak to jde?
Taky nemá žádný brnění, Jaro. A taky nemám brnění, ale na rozdíl od vás mám aspoň hezký skin. Kasíno. To asi je neveřejný kasíno, dobře. To je asi zatím všechno, stmívá se, což je pro nás pěkně blbý, protože to bude všechno tmavý. Napíšeme jim, máte to tu hezké. Sakra. Hezké. No a týpku vůbec žádná reakce, nic. Trochu škoda. Ale někdo nám rozsvítil. Hodný kluci, hodný, díky, sice vůbec nevíte, že točím a něco říkám, ale je to hezký, že jste rozsvítili. Zkusíme se někde z dálky okolo na to město. A takže jak jsem říkal, je to pro, i pro Vares verze, web máte v popisu videa, myslím si, že jim to jede pěkně. Nezaregistroval jsem žádný lagy nebo něco takového. Jsou tady nějaký města, jsou tady evidentně nějaký lidi, řekl bych, že možná podle té barvy ten týpek bude admin. A to je asi tak všechno, co bych, co jsem tady tak zhlédl. A takže pokud hledáte nějaký fajn server, kde je to spíš o stavění a kde dostanete teda nějaký suroviny, jak jste viděli, tak si můžete naklikat tam v té radnici, nebo co to je na začátku, na tom spawnu. Spawn. Načti se. Tam v té budově naproti, takže máte i nějaký suroviny, takový tyhle ty základní zadarmo. Což je docela pěkný, že i glowstone. A takže si tady můžete zkusit zahrát. Já bych řekl, že to tady vypadá docela solidně. Rozhodně to tady není rozgrýfovaný a jak jste viděli, tak v chatu se spolu baví normálně, takže myslím si, že to tady bude celkem v pohodě. Takže tohle byl další díl z našich serverových výprav po československých Minecraftech teda, ne Minecraft. A já se s váma pro toto video loučím, budu se těšit u dalších videí a uvidíme se. Ahoj!